Růžička. Gól! Tak nečekaně. No, že to bude zrovna tahle střela, která otevře skóre. To bych si netypl. Gól číslo 15 pro syna. Ale byl to neúspěšný pokus. Majer rychle rozehrává. Stránský má volnou cestu před sebou. Jan Stránský. A výtečně Lukeš. Pirochta, pár vteřin do návratu Růžičky. Pirochta, ještě gól, který dává Krenželok. Už to bylo při hře 5-4. Takže i druhý vyloučený hráč jde do hry, ale to Liberci pramálo vadí. Nevím, jestli teď Vladimíru Růžičkovi staršímu neuškodilo to časté střídání. Hráči Chomutova chodili do hry co každých 20 vteřin, takže ve chvíli, kdy puk opustil útočné pásmo Liberce. 5 minut při hře, 3-3. První šance a končí gólem Stanislav Dýc. Nakonec dává ten druhý bod domácím Pirátům. Uteklo jenom 18 vteřin a nakonec v SD Areně vlají šály na většině sektorů. Další domácí výhra. To lednové domácí probuzení tedy pokračuje i do únorového měsíce. Dnes to tedy je jen za 2 body, ale nakonec to mohou být 2 body důležité. Ve 46. kole tedy Chomutov zvítězil po téhle chybě. Koblasa bude mít asistenci. Nevím, proč Pirochta nahrával zrovna takhle, určitě tušil trošku.